Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A minule jsme byli vlastně na poušti a umírali jsme tam furt, ale vlastně teoreticky jsme neprobádali celou poušť, takže se tam vrátíme. My jsme byli v podstatě úplně na začátku, protože jsme tam našli ty mravence obří. Jo. Jinak pro info Maki, koukej. Ano. Mám nakonec toho Steve'a, nakonec jsem ho našel v jednom z mých backpacků. Jo, super. Tak kamo dáme, kamo chceš? Nevím. Tak. Klidně si to můžeš dát nějak vedle. Nebo to dej zatím do čestky. Není na toho Steve'a taky to? Quest? Už je tady. Asi ne. Ale vůbec nevím, prostě Steve, takováhle hlavička. No jasný, no nevadí. Když tak my se tam asi teleportneme. V podstatě, no moc bych to taky nedělal, protože si vím, že tam se portneme k těm mravencům. Já vím, tak počkej, kde jsme byli až? Jo, my jsme byli až tady. Tyjo, sakra, my jsme toho prošli jak hovado. My jsme byli docela fakt daleko. A nebo to uděláme jednoduše, já se tam portnu a... Ano. Aby si neříkala... Ano. Že tě nechávám hned umřít. Ano, a proč tamhle utíkáš? A sbírám si ještě jídlo. Jo, kdyby něco mám jídlo. Dobrý, já jako taky, jenom tady koukám, že to jsou ty sherry bomby. Tak, abys neříkala ty... A mám ty, i jahůdky. Že no. Prostě... Hned jdeš na, jako na smrt. Že jdu hned na smrt, to budu říkat i tak. Já vím, to je jedno. Ale prostě já tam půjdu, jo? Dobře, dobře. Já tam půjdu. Věřte mi lidi, já to dám. Dobře. Víš, možnáky, ne? Už tam seš? Psychicky se připravuju. Psychicky se připravuješ, jo? No tak to budeme ještě tady dlouho čekat. Jenom spíš teda ne, jako kecám, ale koukám se spíš, jako, jaký je ten port, víš? Jo, tak se koukej. Když tak lidi tamhle vzadu za domečkem, tam tím směrem, okay. Tak jsem tam dala ty... Maky, to jsou zvuky. Sherry. To jsou zvuky. Seš tam, jo? Jo, a počkej, ale. Tak vylez. Fuj, to jsou zvuky, ty krása. Vědu, to zvládneš. Tak jsem tam dala ty nový stromy, ten třešňovej a ještě něco jsme tam dali tamhle, vidíte, tady je třešňovej a tady ještě něco, si nepamatuju, co to je, a Benda teda už tam, doufám, že už tam seš. Já si teda dám... Maky, neportuj se, já jsem těch furt ještě u nich. Dobře, a jdou po tobě? Ne, ale to jsou tak hnusný zvuky, já si myslím, že když do nich neutočíš, tak oni do tebe nepůjdou. No, půjdou. Půjdou? Ale... A už tam to? A máme postel, Vendo. Mám, neboj. Dobře. A mám se jít vyspat. Hele, jak chceš? Já se jdu vyspat. Štech tady je! No. Maky! Já tě s tím lásko nepomůžu. Ne. Je. Jsem si proč ubrala je tolik? Ale můžu je zabít ze spoda, dobrý. Já se jdu teda vyspat. Dobře. Já nemám zabijím prostě ze spoda. Jo, tak aspoň něco. Ale zjistil jsem, že oni tam nejen, že jsou jenom ty mravenci, no. Oni tam dokonce jsou i škorpioni. Proto my jsme vždycky dostávali ten poison. No jasný. Ale to si říkal, myslím, že už na konci toho dílu, ne? No, jenom jako teďko jsem to zase koukal jakože, a zjistil, že tam opravdu jsou, opravdu jako... A stále se nemůžu partnout? Jakoby můžeš, už v podstatě tady vidím, že tam jsou jenom dva, jo? No. Já už jenom jako potřebuji zabít tam tyhle ty dva a máme to hotový v podstatě. Tak já jsem... Když popojdeš kousek dál, tak jenom vyskoč tam nahoru. Dobrý. Jo, je to fakt hnusný zvuk. Že jo? Ještě dva tam jsou. Dva tam na nás čumějí přímo. Jasný. Tak nějak to budeme potřebovat vykopat tady, počkej, tak tady to já vykopu. No neblbý, že tenhle ten, nevím co to je za materiál, ale on jde strašně blbě kopat. Jo, ale přiznám se ti, jo... Jo, už taky tady budu flákat. Jo, tak super. Mrtvej, jeden. Dobrý. Ještě druhý, jo, to je škorpion. No právě, to je ten škorpion. Oh, tyjo, ten je ale obří. 21 HPek ještě, už to bude. No neblbý, že jak... A věř mi, Maki, že těch pavouků tady bylo předtím daleko, daleko víc. Mravenců si chtěl říct. Jsi řekl pavouků? Jo. Aha. Je po něm? Dobrý, tak počkej, tak já se vystavím nahoru. Taky. A kudy teď? No... Hele, tady! Jde to? Jo, tady začátek. Tady jsem dávala, já jsem tudy dala sakra. Dobrý, to dáme, to je ten jenom okřílený, jde v podě. Proč tam dával srdíčka? Možná se healoval. Dobrý. Dobrý. A zdrháme. Aspoň, že jsem sem dávala ty torčky.
Sakra, už je zase slyším. Zdrháme. Zdraj. Zdraj. Zdráme. Ježiš, co to je? Jezus, to je roztomilý. Jo, no. To je ta ještěrka. Jo, jdem jí zabít. Jdem jí zabít. Získal jsi z ní něco? Nevím. A nepřijdeme. Podle mě není to taková ta, co takhle udělá takový ten vějíř okolo sebe? Vypadá to, že asi jo. Okolo té hlavy? Jo. Je, promiň. To jsem si jako nezasloužil. No, nevím, ale co je tam na tom? Tam je vypadá... králíci, nebo co to je? Králíci? Jo, to jsou fakt králíci. Počkej, co to tam máš? Králíci. Koukej na to. A to jsou nějaký jiný, viď? Co hezký. Oh. Jackdo. Hungry. Hele, a ty si je můžeš ale ochočit asi nějak. Možná jo. Hustý. Ale prej hladovej a to... Počkej, pojď za mnou. Tam vidím, že nějaká... Ne, že poušť, ale jako vidíš to takové jako... Jo. Víš, co myslím? Co to je? Pláž možná. Co to je? To je kaktus, ten už máme u sebe, já jsem ho minule bral. Tohle ten kaktus. Jo, jo, je, ho... drak. Kde? Nad tebou. Oh. Poprvé jsme našli draka, ale já mám takový blbej dojem, že evidentně on po nás půjde. Co myslíš? Tak, dělej hodnýho a to. Tohle ten kaktus už máme, jo? Jo, já jsem ho sebral, máme ho doma. Jo, proč mě ho jako nezasadil? Ale počkej, oil scent, co to je? Jo, tamhle má totiž doupě. Maky, olej? Olej. Kde? Vidíš teďko? A jo, mám kýbl. A mám v něm vodu. To už neseberem. Chceš ho sebrat? To už, už to nejde, musíme najít nějaký, když jo. Tak jinej. Ale ten draky... protože tamhle má, ven do tamhle. No. Má totiž doupě. Fakt? No. Ukáž, kde? Víš tam to zlato? Do prčic! Ono to přistává! Do háje, to já si ze mě srandu. Proč tam lezl? Nevím. Ale je krásnej černej, do prdele, ono to leze po mně! Ono to... Kolik to má hápek? 248! Počkej, já jsem na něm ležel, nebo seděl, nebo on mě kouše, nebo já mám co dělá, jo. On tě může strčit do huby. Sakra, zapaluje mě, jdu do vody. Já jsem umřel. Já jsem ve vodě. A dělá hrozný zvuk. To teda. Ale když budu ve vodě, tak do něj můžu hitovat. To je pravda. Do prčic, on mě má v držce, mám dvě srdíčka, proti se Václavě. Já už jsem tady, dobrý. Respawn. Seš tam? Jo. Zabijem draka. Dáme ho. Jo. Jo, on je tam červený drak ještě. Ježišma. Maky, těch draků je tady nějak hodně. Už se portuju. Hypogryf. Jsem ne, máme zase v držce. Už má 200 HPček jenom. Jo. Ale tamhle je nahoře červený drak obří. A jo, vidím. Jsem ve vodě. Hele, buď ve vodě a hitej ho. No, dobře. Má mě v držce. Ale jakoby jo, hituju ho. Počkej, kde to mám? Má mě v držce, umřu. Tady. Ty, já musím říct, že to je posledních pár dílů. Se začínáme střetávat s nějakýma mystickýma stvořeníma, což je super. To je pravda. Mně se to osobně teda celkem líbí. A Maki, nevíš, jak máme na, jakoby si ochočit ty draky? Dostaneš vejce. Z jednoho? Musí to být, myslím, že třetí nebo čtvrtá úroveň, tak z něho dostaneš, hele, tohle zrovna holka. Z něho dostaneš vejce a to pak podle toho, jestli je zimní nebo... Ty vole, pardon. Tak podle toho dáš to vejce jakoby líhnout. Jo, jasně. Tak když seš jakoby úplně ve spod, tak on v podstatě moc na tebe nemůže, no, mi přijde teda, což je celkem fajnový. A v podstatě stačí, když se na sebe jako budeme portovat a je to easy. Jo, a mě furt bere do držky. Mě taky, ale musíme ho dostat, Maki, my ho musíme dostat, věřím tomu, že my ho dostaneme. Už jen tím, že jsme ve vodě, tak jako... Oh, už má 91 hápek jenom. My ho dostaneme. To je v podstatě první drak, který ho dostaneme, lidi. Mám mě v držce a jsem v bloku. Nevadí. Jej. Jsem v bloku. Teď mě dostává von zase. Bože, pojď. 60 hápek. Měl 260 nějakých, jo? Už jsme docela jako dost. Já se divím, že ten červený se ještě nezapojuje. No já se taky bojím, Maki. Já si mám takový blbej dojem, že momentálně až dobojujem, tak no. Momentálně on ten přijde ještě ten červený. Jo, možný to je. Už máš 46. To je paráda. 40. To je první drak, právě jsem se sekla, ale to mi vůbec nevadí. Tohle teda ohnivej drak.
Ten, co je nahoře červený, tak si myslím, že bude taky nějaký ohnivý, nebo já nevím, co to bude. V zimním biomu máš zimní. Tam budou modrý určitě, viď? Jo, máš tam druhý modrý, kurva, co máš. Já si myslím, že možná ten červený nahoře, jestli náhodou, portni se, ano. Jestli náhodou nebude kluk. Jo, možný to je, počkej, kde mám svoji čestku, tamhle. Čestku? Kolik má hápek, schválně? Jo, málo! Sakra, já jsem zase zmačkla něco. A, je po něm! Počkat, já chci tu kostru. Maki? Umírám. Jo. Dobrý. Co počkat, a my ho musíme... Krouží tam furt, je to v pohodě. Jo, já jsem zase zmačkla takový doprčit. Ne, to jsem nechtěla. Jseš u mě nahoře. Já vím, ale já jsem si zmačkla, že vidím ten inventář, i když ho nemám skrytej. Já zase nevím, jaký tlačítko mám zmáčknout. Jedničku zkus. Jo. Dobrý. Děkuji. Co s tím teď? My ho musíme vylutovat. A jak? Nevím. Mám! Dragon Scales. 14. Jo? Jak jsi to udělal? Pravým tlačítkem na něj. Ale nesmím mít nic v ruce, ne? Aha. Jo. Můžu mít hlavu? Jo. Mám srdce. Mám kosti. Taky. Mám hlavu. Oh, super. A třebu nahoru. A je to teda stage 3. A my potřebujeme 4, jo? Já myslím, že jo, že to je 4. Škoda, ale mám teda srdce, což je super teda. A jdeme teda rovnou na to zlato, kterém, aby po nás nešel hned ten další, jo? No, uvidíme. A tak když tak sundáme i toho dalšího, ježišmarja, jsem ti nejsme žádný tady. Už jsme dali jednoho. Co tady je to zlato? Ničeho. A hlavně ber kosti, jo, ty jsou celkem... Oh, co to je? Blok kopr? Gold excavator? No, počkej, možná tím můžeme... Nezískáme tím gold? Ničíš 3x. Jo, v tom, já to mám v hunting backpacku, tak tam se mi dávají nuggety, goldový. Hlavně ber vendo... Hele, vulkán. Jde po něm! Jde po nás, aky. Všechno se ber a zdrháme. Jak jako se všechno seber? To není jen tak, že všechno mám sebrat. Mám ty ironové legíny. No to mě nezajímá, ale... Gold, ještě se... Tyhle, teď těch čestek je. No jich tam strašně moc. Když možná ten drak to ještě v pohodě, on zase odletěl, ne? Asi jo. Já nevím kam co mám dávat už. Tady je obří dvojčesta, Maki. Co mám dát pryč třeba? Nebo počkej, nechceš to? No. Nechceš, že by se portla domů, dáš tam ty věci a pak se portnu já? Ironový sword, který má na sobě poison. Jakoby, že budeš dávat poison někomu. Ty krása, no počkej, máme tady dokonce redstone a crystal block, ok. Já budu dávat něco do toho backpacku mýho, protože já to mám úplně totálně plný. Tak. Tak jo, už mám zase prázdno. Slime bloky, to jsem už tady vybral, Maki. Tady máme dvojčestu, takže to bychom možná taky mohli sebrat všechno. Dokonce i... Ale pustíme se do toho draka. Chceš. A proč ne? Můžem. Doufejme, že třeba bude... Diamanty! Fakt, kolik? 5. Oh. A mana steel. A vem si ten iron sword jo, taky. Jo, všechno beru. Ty kráso, tady toho je. To ti povím. To jsem nechtěl tady dávat, dobrý. Gold, ještě Maki, tady máme gold. A ještě tady v té čestce máš taky ještě nějaký mana. Vyspí se, Vendo. Jo, tady ještě jenom. Jo, jo, koukám. Dávám si tu bed a jdeme spingat. Ty, ale musím říct, že mi to baví, jak to je, jak takhle, to jsou ty draci a takhle, to je super. To jsem nikdy už hodně ještě nehrál takhle. Ještě tady máme slime bloky, slime bally, ty už jsem sebral teda, jo? Jo, ty jsou asi zbytek. Fresh water, ten bear Maki, ten potřebujeme. Jo, já beru takový věci. To. Drak si někam sednul, nevidím ho. Právě taky si říkám. Tohle to můžu dát sem, hunting backpack, takže fresh water beru. Jo, tamhle nahoře je. Chceme cobweb. Oh, shit. Co je? Já jsem spadla. Aha, jsi nějaká dobra tam byla. Nevadí. Do díry jsem spadla. Nechcem cobweb, Maki? Mám k něčemu potřebovat? Já nevím. Si jako můžeš vzít? Já mám problém, že už nemám místo. Mm. Vůbec jako nevím. Foj.
asi dobrý. Ale tak já ten kobe vezmu místo tady něčeho, takže dobře. To bude celkem fajn. Nemáš něco, co máme společného? Když tak máš baťoch, nemáš baťoch, to máš baťoch plnej? Úplně. Úplně. Total. Tamhle ten drak nahoře. Makibon letí k nám. Ahoj kamaráde. Počkej, zastavuje se nebo co dělá? Ne, v cajku, a já jsem někam dala sekirku, jo, já jsem jí dala pryč. Sekirku. No a on lítá nad náma, takže já mám takový blbej dojem, že jakmile my se hneme někam, tak on prostě po nás půjde. A jdem se podívat dál. Třeba dobře. Ne. Tak jo, jdeme dál. Kašleme na draka. Je, tamhle ten králíček leží. A jo? Tak počkej, já ho zabiju. Ty jsi bocas. Už je mrtvej. Jo, já jsem sa jinýho, ale to je v pohodě. Teoreticky my jsme chtěli proskoumovat ven do poušť. Jo? No, je tak jako já rozajímavost. Chápu, že jsme chtěli proskoumovat poušť, ale jako by toho je oáza, takže v podstatě furt jsme v poušti. Jasný. Jo, musíš zatím drak asi v poho, ale teďka se zase dáváme na poušť. Jo, ale ten drak nás nenásleduje, takže... Tak dobrý, si myslím. Před náma evidentně něco bude, mě se teda na mapě něco teďko vygenerovalo. Jo, něco bílýho, že? Aha. Tak to se kouknem, stop pro. A ještě pak něco šedí... Jo, aha, to je zase tady to. Vesnice! Keci! Byli jsme jo, ve vesnici tohle... Ne, ještě ve vesnici jsme nebyli, myslím. No, pa, já jsem zrovna chtěl říct, že jsme ve vesnici vůbec nebyli. Myslím. A to je velká vesnice. A ten oltář je hezký, neříkej, že ne. Jo, to neříkám, že ne. Ale je taková zajímavý, že tohleto je takhle až jakože tady. Tady se dává dolů. Vendo. Cože? Tady se dá jít dolů. Kam jako? No nevím, po schodech dolů. Jo, to vím, tak to nechoďte dungeon malej. Dobře. Miniaturní. Já už jsem u té vesnice, hla. Božka, jak já se jdu na tebe portnout, mně se to nechce brodit přes tu díru. Chápu, já už jsem tady. O, tamhle ten baráček je hustý a tamhle ten taky. No. Dobře. Nech mě bejt. Jak se, jo, chtěl jsem říct, jak se dostaneme nahoru. Udělej malý schody. A nebo tak. Hm. Dřevo na tebu, Maki. Já už ho kapu. Krumpáčem. Jo. Jasně. Tak, dobrý den, inspekce, co tu máte? Jako vážně 14 emeraldů za Maki, blue print. Tady mají nějaký jídla, koukej na to. Jemy tady mají. A jo, to berem. No sice to vypadá jako radioaktivní, ale berem. To ale určitě berem. Jo a ty skleničky, jo, počkej. Ty skleničky jsme měli, myslím, že za úkol. Fakt? Jo, a tohle to tam dám, to nechci. Koukám, já myslím, že jo. Nabízí nějaký divný věci. Dobře, jdeme dál. Ty skleničky si dávám do toho, do... Jo, quest complete, vidíš. Super. Maki, no. Máme tady nový čestky. Prčic, ano. Pojď ke mně, potni se. Jdu na tebe. Nový dvě čestky a jsou úplně plný. Foodbagy tady máme nějaký. Oh! Každý si vezmeme jeden, jo? Dobře. Třeba já tam dám a co tam můžu dát? Aha, jídlo z toho vypadlo. Jo, takhle. Asi jsi mi ho sebrala. Oh, to nevadí. Stringy. Silver ingotina. Enchanting blast protection. A grok? Jako vážně máme grok? Co to je? Inferiumko. Já už nevím kam, co mám dávat. Circuit board. Void crystal. Hele, ber všechno, já se ruši kouknu dovnitř. Ale nechci, nemám se portnout domů. Ale už nemám místo. Maki, mám kladívko. Engineer. Tohle neberu. Kolik mám kladívko? Neberu. Tohle neberu. To je sranda. Tohle neberu. Dobře. Hele, tohle to dáme do háje, tohle to taky dám do háje. A tohle taky nechci brát. Teď další čestka. Je. Yeah. Wow. Ježiš. Heavy cream. Hele, to potřebujeme. No, paráda. Torčky, to si klidně vezmu. Co máme tady? Vůbec Vendo, nic. Já už to nemám kam dávat. No tak běž, pojď se. Počkej, nejdu žrát. Dej lomeno home. Ne, běž se podívat ty. Běž se vyprázdnit ty, já už jsem byla. To znělo divně, běž se vyprázdnit. Víš ty co, já to udělám jednoduše. No. Abych to urychlil, tak já si rychle vezmu tady nějakou tu koprovou čestku. A všechno to do ní na noha. No jasně, házem. Já jsem tam taky vybrala nějakou čestku. Úplně tady, no takhle, random čestku, tak prostě já všechno tam házím, protože lidi, nemáme čas. Jo, nemáme čas, musíme to tady teďko všechno vyházet. Budu potřebovat stringy, ale stringy zase, tohle vyhazuju. Stringy, jo stringy no, no stringy. Já mám úplně můžu plno. Na tebe se portnout. Jasný.
Tak, můžu brát další věci, co můžu vzít? Cokoliv, já mám úplně plno. Pila. To beru. Jo, pilu můžu vzít. Jak se odsaď dostanem? Ne, musím jít ještě tady maky nahoru, to je ještě tam nahoře. Nic není. No nahoře. Jo, takhle myslíš to, jo. Tak tam nic není. Tak kopej, jdu za tebou. Dobrý. To vyhodím, tady se vystavíme. A nebo mám sedět taky port... A jako já jsem co? No, ty se portneš. Tak ne? Já se doportnu ještě domů. Dobře. Taky se vyprázdním. Já zabiju villagera. Třeba z něj vypadnou emeraldy. Maky? Ano. Tady je nějaký villager, který je barevnej. Jakože jmenuje se Audiophil. Jo. Aha, on nám dá za 5 notebloků emerald. Ano. Takže prostě má rád hudbu. Koukej na něj. Počkej, ježiši. Má rád hudbu. To je divný. Hele, tady máme to, taky... Víš, jak ne, to vypadá? No. Jak Elvis. Jo. Tady Elvis, kovárna, ne? Elvis Presley. Jo, počkej, tady máme dole baráček nějaký. A není tady kovárna tohle? Počkej, tady jsem byl, tak to nic. Počkej, já se jdu podívat tamhle nahoru. Ale musíš se kouknout, já jako sám nevím. Ale tamhle máš dalšího. Elvisa. Elvis Presley dvakrát? Ano. Vy všichni, co jste si mysleli, že Elvis umřel, tak jste se mýlili, je tu dvakrát. Ale mám tu královnu včelek, no. Nebo princeznu, a mám nějaký divný unlit candle. Aha. A teak sapling. No, Maky, já ti chci jednoduše říct, že jsem získal brambory. Silver lime sapling. Jo, a mám scoop. O, paráda. Mám scoop. Quest complete, si udělal. Hele, mám brambory. Je tam černý králík. No co? Jo, od tamtud jsme vlastně přišli. Máš co? Brambory mám. No, vždyť jsi udělal quest? Jo. No. Super. Ty se ani nevšim. Myslím si, že úplně v pohodě už teď jakoby nic nemáme co dělat. Jo. Takže můžeme jít rovnou ještě, jestli chceš jít někam dál. A byl jsi v kovárně? Já nevím, kde je. No tady. Tohle je kovárna. Snad to musím portnout, sorry. Jo tohle, tady jsem nebyl. Aha. Ve Furninskách nic. Ale nic tady nic není. Jo, počkej, čestka. Oh, no jo. I burger tam má, no jo. Paráda. Máš něco společného nebo... Hele, quest complete. Super. Aha, mám bože. Mám hlavně ten obsidian, takže ten... Jo, to jsem taky získala nějaký předtím. Než napadlo, my jsme ještě vlastně nebyli ani v Endu, viď? No nebyli. Teď nikam nepospícháme, Vendo. Chápu. Ok, já si myslím, že jsme asi to vše, že můžeme jít dál. Myslím si, že určitě můžeme jít dál. Tak jdem. Tímhle směrem nebo chceš jinam? Hele, je mi to v podstatě úplně jedno, protože tady to je fakt tudy jsme jakoby nešli, že jo? Nešli. Králíček. A tady je černý králíček. Maky? Ano. Něco vidím v dálce. Něco zelenýho? Ne, hrát nějakej. Ježíš, kloka. Ne, to je, já myslím, že to je kloka, nebo to je koza. S vemenem. Koza s vemenem. Maky, hrát. He, když mi tak napadlo. A jo, vidím. Jak potřebujeme to mlíko? Nejde i z kozy mlíko? Hele, nevím. No, teoreticky by to mělo jít. V podstatě, jo. Je poté... Aloe vera. Chci. To zasadíme pak. Endo, Maky... asi se vyspím. Jo, ale ten hrad vypadá suprově. A chceš do hradu? Jo. Dobře. Jo, já se jdu vyspat, jenže já nemám postel. Ty seš vocás. Tak se běž vyspat domů. No dobře. Tak jo, já jdu home. V rychlosti se vyspím. Já se pokusím nějak dostat nahoru, sice mi to nejde. Je. Klasika. Já moc skákat neumím, jo, takže... Maky se chce dostat vždycky nahoru a nejde to. Ano. Dobrý, vychrápanej. Jsem super. U tebe. A schodil jsi mě. Jo. Jseš potvora. Já si tam dostanu rychleji, směš, bych řekl. A nebo ne. Hihi. Václav, já do tebe čutnu. Jsem tam. No a co, jsi mě předeběhl. Vypadá to tady... Hele, Vendo, co je tamhle to za blok? Jaký, kde seš?
No tady koukám dolů a potřebuju se najíst. Ale vůbec nevím, můžeme to potom zjistit, co to je, ale chci říct, že tady máme... Spawnery. No to taky, ale unexpected mineral nějaký. Vůbec třeba totálně jako nevím o co go, teď jsem to tady sebral. Je tady i černý sklo, no. Vypadá to takhle, hele, víš jo, to už máme. Jo? Nechceš se ještě dostat vejš a trošku to narašovat ze zhora? Jako ze zhora, jo. No jestli chceš. Co to je? Koníka, to je kuň. On umírá? Jo. O, to je hnusný. Je to chudáka, bohužel. Jo, tady jsou spawnery. Spawner zombíků. Tak ho znič. Ale tam se nedostanu. Já nemám tamhle ten strom. Tamhle ten světle zelený. Já myslím, že jo. Jo, nevím. Už jsem ho nasvítila. Dobrý, už to ničím. Super, hele, tady máme... nevím, proč jsem dostal slowness. Vůbec jako nevím, já se kouknu třeba nahoru, jestli tam... Oh, co to je? Guardian Altar. Hele, koukni, pojď se kouknout. Ježišmeda, tady je skeleton a má na hlavě ten... Já jdu se podívat. Já už to ničím, rychle, 60%, ty jsi mě por... Je, sorry. Teď půl hodiny zase tady budu to ničit. Potřebuješ level obsidian, jo, já mám z toho schovaný. Já diamantovým to hezky tady ničím. A dostaneš něco z toho? No nevím, podle mě spíš asi ne. Jenom jsem se ho vykopal. Vocas. Mám to vykopaný. Tak co tam dole bude? Hoši? Chcete umřít? Je! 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 Maki! Maki! To jsem neměl dělat. No neměl, no. Já to jdu zničit. Já mám slowness. To zvládneš, Vendo, já ti věřím. Já už jsem dole, víš. Já už jsem mrtvej. Aha. A díky, Maki, že jsi mě párkrát flákla. Jo, tak nevím, že tady můžeš pejč, jo. Dobrý, zničil jsem to. Tak já se rozsvěcuju. Jestli chceme tady cauldron. Co ty na to? Budeme ho potřebovat. Ale čestka. Oh, bakláva, co to je? Vůbec nevím. Sandstone shovel, vážně? To asi nepotřebujeme, viď? Asi ne. Čekej mě, jo, tudy se tam dostaneme. Ježiš, těch tam je zase. Už mám ten. Co? Vykopala jsem spawner. Dobře. Spadla jsem do díry. Ne. Já jdu zabíjet. Sakra, já jsem, kam jsem to spadla. Vůbec nevím. Dobrý, už jsem tady. Jo, ahoj. Čus, seš, víš to, že jsi to? Co? Neviditelný? Ne. Jenom teď koukám. Když se teoreticky prokopeš někam do prostřed, tak tam je ten... Je, pozor, silverfishka. Tak tam náma. Je spawner. Chceme to řešit, tady možná asi už asi nic není. Myslíš? Tak jdem odsud? Vypadá to, že by tady asi nebylo už nic, no. Bože, takže zase lezem někam nahoru. Ty jsi mě schodil! Kam se tě schodil? Do díry! Hele, já jsem byla s ven, jestli chceš, tak můžeš... Jasný, už jsem taky venku. ...se portnout. No dobře, tak se podívám ještě někam, nebo já bych to možná tady ukončila. Jo, dobře. Mám tady krásnou červenou poušť. Králik. A v příštím díle bychom se mohli podívat možná i dál. Mě to celkem takhle začalo teďka bavit, jak prozkoumáváme. Jakoby, a je super. Je to fajn, že hlavně jsme našli i draka, no. No přesně, že jsme našli vlastně dva draky, jednoho z nich jsme zabili, takže doufám, že příště najdeme i nějakého jiného. A tady bych to asi ukončila, takže se mějte krásně, doufám, že se vám to líbilo. A další díl je u Vendy, takže koukejte se v pondělí. Ano. A takže se mějte krásně a čus. Čus.